Dobrý den, vítám vás u dnešního videa zaměřeného na robotickou stavebnici VEX IQ druhé generace. Představíme si, co je součástí této stavebnice. Jedná se o dva kufry, kdy v prvním kufru jsou mechanické díly, například takový, nebo takový, nebo krásně barevné díly. Mimo to i spojky různých tvarů a samozřejmě moje oblíbené pintuly, které slouží k vycvakávání a vyrážení spojek při rozebírání. Celkem je v obou kufrech 500 dílů. Pojďme se podívat na druhý kufr, který je mnohem zajímavější, neboť obsahuje kromě mechanických dílů i elektronické. V tomto kufru nalezneme různá ozubená kola a řetězová kola, dále propojovací kablíky, gumičky a řetězy, různé typy spojek, propojovací osy a kovové osy. Mimo to je zde nabíjecí USB kabel C, sada kol. Z nich nejzajímavější jsou všesměrová kola, dále ovladač, čtyři čidla, LED dotykový, koncový narážecí bumper, oko nebo senzor vidění a senzor vzdálenosti. Dále čtveřice motorů, řídící jednotka neboli mozek s 12 vstupy a vnitřním gyrem a nabíjecí baterie. To vše je součástí robotické stavebnice VEX IQ druhé generace.